dívej. No. Dobře, dobře, pro mě. Hezky. Já to tam budou příšit. Pojď, ano, vstaň tam, to je ono. Kozán. Pojď, dobře, dobře, pomož, ale. Řeziky. Jdeš. Luky. Sám. Dorčo. Pojď do mě. Přístějšo, blízko si. Dorčo. Vrát, pojď, tak tu, pojď. Seba, co je? Dávej. Dobře. Dávej, Seba. Pojď. Neboj se, přitlač tam. Dávej, co? Pojďme tu, pojďme. Metu, živě, kamaráde, živě. Dobře. Čo. Dávej. O, padej znovu, Lupy. Jdej sám. Ano. Pojď, hodou, Metu. A nahoru, oba dva. Nevadí. Pojď, ale hraje. To je? Pořádně nahraj. Pojď! Pojď, ještě, ano. Jirko, ale jsi schovaný, jak ti to má dát? Klidu. Ano. Ročí. Dobře. Přijdej obrana. Pojď. Roztahuj. Pojď. No. Ano. Dobře, Domčo, jedem dál, pojď. Dobře, uvolněnej. Tam ne. A věď, dělej! Salda. Dobře. Máte auto, daj. Daleko si. Pojď, Matut. Benny! Dobře, kluci. Oba prvně, pojď, uží ho. Dobře, super se věd. Zase si daleko, podívej. Rozhoď to. A sám, dělej! Dobře to bylo, ale... Hraje. Mluvím. Vydechne. Hned. Co? Pojď. Nepadej. Luky, pomoz, Luky. Dobře, Luky, zůstaň tam. Znovu. Super. Rychle do vola, pojď na bránu. Jeden. Pojď, Luky, dej sám. Au. To bude asi na bránu. Ale Luky... Luky, co? Nic? Já myslím, že něco mu odpůjde. Ne. A znovu! Ano, jdeš sám! Luky! Nevadí! Dobře, Jirko. Dělej, roztahuj se, Šťák! Jdu! Ano, pojď, jde! Pojď, zůstaň! Krásný David na hraní.
Budeme, pomož. Ano, nechápte, ale... Dobrý, nic, ne, dobrý, ne. Víš, jako, že je Dukla. Pane, pane, dělej! Pojď, pojď, daj to! Hezky, ale. O, rozehrej to! Her, za Lube! A už to dávaj! Oni ne! O, nahoru! Pojď, Ješo, daj tam, daj, daj! Výborně! Ano! Útok, střídej! Nehraj z první! No rychle! Půjdeme, pojď! Na mě, joj! Pojď, vidě! Pojď, pojď, pojď! Dobře, rychle! Dobře, Ziky! Dobře, Ziky! A dělej, teď máme! Vidě to, rejsím, ano! O! Teď bys šel blíž, Cešťa! Až to toho čumění tady! Pojď, vidu zase! Ne! Pojď, tak je! Ano! Ale narvi se tam tělem předně! Výborně, Ziky! A dávej střelbu! Výborně! Super, Ziky! Vydechejte, rohy kopem, pojď! Pět, hej! Dobrý, dobrý, nevyráže! Teď! Ano! Sam dělej! Konec, výborně! Vždycky vylekneš jak jade! Cešťa! Jí, ale ztráta, pojďme dál. Super. Dobře. Hej. Dobře, hezky, hezky. V klidu, přeště hraje, výborně, záda. A už daj, už dej. A přesně to rozdám. Pojďme, hej. Dobře. Dobře, ale to bylo. Dive, to musíš čekat, ty tady stojíš. Hej, hej, nahoru, udřej nahoru. Pojď, Dive. Proměj, přesně. Výborně, jdi s ním, Najas, pojď taky. Thank you.